Takže čau lidi, já vás moc rád vítám do dalšího videa. Dneska tady máme další video z Minecraftu a zahrajeme si to, jak se tomu říká. Prostě dělám to, celou Evropu. Tak. No a jak můžete vidět, tak já už jsem něco udělal. Jo, s tím slovenským znakem to jsem si fakt nevěděl rady, protože je to takhle odfláklý. No ale dneska bych chtěl vyplnit ty země. Takže na to se dneska vrhnem. A jako možná bych nějaký ty země ještě přidělal. Počkejte, já se to jenom tady vyhledám. No. Obrázky. A už to nemám. Jo, mám to tady. Takže teďka uděláme asi Belgii. Tu už tam mám, takže jo, nevím, co je tady tohle, protože já myslím, že nepřidával nějaký módy, nebo teďka nevím, ale myslím, že ne. Takže jako proč to mám teďka rozmazaný ten obraz? No to je jedno. No. Takže tady je Belgie. Ovečko, bacha. Nějak takhle. Počkej, jo. Takhle. A takhle. No. Tak, to bychom měli. Belgii máme hotovou. Jo, kdybych tady v tom měl nějaký ten, jakoby zádrhel, že bych to, že jsem tam něco měl třeba blbě, tak mi to klidně řekněte, protože já jako nejsem úplně dobrý stavitel, takže co jsme mohli postavit teď? Uděláme Itálii. Něco na to z toho dle mi zbyde, taky červená. Ale ještě potřebujeme bílou a tmavě zelenou. Já si bych to udělal nějak tady. Potom je, že jo, ta bílá. Bílá. Tady bude ještě bídal pocet, ještě bílou, nevím, protože tady je ten plot. Tady už bude zelená. Teda červená, co to melu. A jestli to vyznačím ještě tady. No. Počkej.
Tady to bude bílý. Tady to bude, že jo, červený. No. Teďka bych vyplnila si tu zelenou, protože to máme hned. No, určitě rychlejší jak tu bílou například. No, ještě tady. No. Jo, to je trošku hodně no. To musíme udělat trošku ještě i tý červený. Proto by tam bylo tý bílý trošku moc. Tak. Teď už to je lepší. Teď bych asi udělal to, že bych to všechno zvýšil o jeden blok. Jakoby tady ty černý pixely, co tu zem ohraničujou. Jako samozřejmě, když je tady to Německo černé, nebo ta Belgie, tak samozřejmě, že to nebudu dělat tohleto takhle vyšší, protože to je kousek té země a není to ohraničení. Dáme si weather clear. Mezi tím, co tady stavím, tak můžete určitě dát like, odběr, vymýšlet zatím, jaký by mohlo být další video. A my jdeme stavět dál. Když jste viděli, že tady někde trčí prostě třeba tohleto, tak je to to, že jsem si vyznačoval ty další země. Nebo já jsem si vyznačoval jsem si to území těch zemích, abych věděl, kde začít. Kdybyste mě slyšeli, že trošku jakoby chraptím, jakože jsem nemocnej, tak jsem trošku jako, mám trošku rýmu, ale nic velkýho. No, tak velkou část už máme, nebo nevím, jestli se tomu dá říkat velká část, když to mám jenom nějak takhle prostě, ale to nevadí.
No. Teďka jdeme na území Německa. Tak, teďka jdem na Polsko, ale k tomu Německu se ještě vrátíme. A nebo ne, uděláme to rovnou. No. No, teďka jdem na Polsko. Možná. No to teďka nebudeme řešit. No. Za chvilku to bude mít. Tak. Zbytek bych dodělal asi jindy, takže dejte určitě like a odběr, napište koment, co mám natočit dál a čus.